Vítejte zpátky v Bannerlordu, dneska začínáme už 18. epizodu, pokud se nepletu, a opravdu už se skutečně chýlíme ke konci, dámy a pánové, už fakt chybí prostě jenom pár epizod, konkrétně prostě 3 epizody do úplného finále téhle série, která byla hodně, hodně cool za mě, hodně jsem si užil tady tuhle tenhle průchod a tohle dobrodružství, ale ještě furt není konec, ještě se toho bude dít celkem dost. Nicméně, boys, dneska už konečně zbohatnem a budeme více milionáři, ok? Protože jsem si teďka řekl, že zajedeme do mých bank a vyberu si... Co? Počkej, co? 17 mega mám v téhle bance? O můj bože, za celou tu dobu, což je nějakých asi 800 dnů, kdy jsem si tam dal tady do Fajkeonu svůj první vklad, se to dostalo až na nějakých 17 milionů, jo? Takže... Wow. OK, takže vyberem si rovnou asi těch 17 mega 909 684. Oh můj bože. Holy shit. Dobré, toto je jedna z těch bank, které tu máme, jo. A máme teď momentálně 20 milionů. Jo, můžeme tady možná je rovnou uzavřít. Můžeme uzavřít rovnou i tuhle banku přímo. Jo, to je jako jedno, to je už jako jedno, já už ji se nebudu chtít využívat. Další je v Amprale a v Maizei. OK, takže pojďme do Maizei, myslím, že ta je blíže. Jo, tu je, já jsem úplně debil, jsem zapomněl, kde je, ty vole. Maizea, moje oblíbená, jedno z mých oblíbených měst a já prostě zapomenu, debil, kde ona se přímo nachází. Že nicméně, jo, opravdu za celou tu dobu, co tady jsme, těch 850 dnů možná. Asera, děláš si prdel, chlapi. Máte to zapotřebí, fakt to máte zapotřebí tady tohle to udělat. Nebudu hlasovat, nebudu tady vejistit moji influenci drahocenou na, to, na ty vaše války nějaké. To radši prostě budu teďko chodit po říšském území, dokud není tady válka. A budu prostě normálně překecávat ty vazaly a normálně jim budu platit velké peníze za to, že se přidají prostě k nám. Jo? To si myslím, že by mohlo být celkem v pohodě. Takže tady taky vyberem teda 11 milionů, 4, 5, 6, děkuji a zavřem tady tu banku. No a další byl teda, to byla Amprela? Ty vlastně jsem koupě zapomněl, Amprela, že to byla? Jo. Počkej, můžu to udělat odsud? Ne, nemůžu, jen se můžu podívat, kolik tam mám teď peněz, což nějaké 4 miliony. OK. Jsem oficiálně nejbohatší muž Kalradie, OK? Respektive žena momentálně, škoda, že to není Rovarion, nedožil se toho bohužel. Tak. Amperla tedy, to je naše další zastávka, rovnou tady můžeme do banky, nope, protože banka je v noci zavřená z pochopitelných důvodů, to je samozřejmě úplně v pořádku. OK, banka, vyberem tady teda 44 30 280, já to dělám takhle radši, jo, můžu tu banku rovnou zavřít a dostal bych všechny jako peníze z toho, ale radši to udělám takhle. Tak, 36 milionů máme, to je úplně šílené. To je úplně šílené, jsem zajištěn do konce hry, ty jo. No každopádně, počkejte, já mám teďka Urdgara v družině a já bych byl moc rád, kdybych Urdgarovi dal nějakou lepší zbroj, protože tady tahle jako je dosti špatná. Vy jste mi psali tého přímo ten jeho příběh a jakou zbroj má mít, mám mít přímo takovou koženou, ale i tak Urdgar by si zasloužil nějaký ten upgrade, aby prostě něco málo vydržel. Katafratská zbroj, myslím, že to může být. Mě to netrapí nějakých 200 tátů, co to je, že? O můj bože, to je hustý. No, a ještě počkej, ještě myslím, že jsem Rii chtěl koupit nějakou lepší zbroj, a teďka už tady nebude, že jo, ta katafracka. Ona má tady tohle, která, jako ta zbroj není vůbec špatná, to rozhodně neříkám. Ty krávo, právě dost dobře s tím, že jo, OK, to si vezmu. Co tu ještě můžeme vylepšit? To si vylepšíme, to budou přímo ty plateové, OK, ale chtělo by to možná ještě nějakou lepší kápy přímo se zbrojí nebo něco takového, víš co, a ještě teda ten armor, jestli se mi povede najít nějaký armor od katafraktu, tak to bude daleko lepší, si myslím, no. Dobře, nicméně v minulé části jsme teda vzali nějaké ty pevnosti, možná jsem předtím řekl něco, co vyznělo úplně jako ne tak moc dobře, jak jsem původně plánoval, nechci do konce série jenom obléhat, jo, fakt nechci. Není to něco, co bych chtěl prostě dělat, potřebuju to trošku udělat i malinko jinak, že jo? A to je teda překecáváním těch jiných, jakoby, lordů a zkusit je překecat, ať se teda přidají k naší frakci, jo? Zkusíme to udělat bez toho kruje prolití, prostě, aby tady se celou dobu jenom nefajtilo.
A to myslím, že my jsme s Riou schopni udělat, protože už v minulé sérii, kde Ria měla fakt jako hodně skillu v šármu, tak byla schopná prostě překecávat mnoho vazalů, kteří se přidali do té nové její batány, jo? Což teďko tady vidíme 258 skill pointů vlastně v šármu a to je jako něco úžasného. To znamená, že já teďka rozhodně budu chtít udělat, já vlastně ani ty, jako já ty lordy ani nemusím nacházet, to je vlastně dobrá věc. No, podíváme se první, která frakce teda je slabší. To znamená, je tady Severní říše, ta má 4000 síly a Západní říše s Gariosem teďko v čele má menší sílu, ok? To znamená, že my tady můžeme prostě vzít nějaké ty klany, Paladios a podobně a my jim můžeme poslat posly, ok? A stane se to, že víceméně je zkusíme překecat přímo skrze toho posla. Vím, že je pravděpodobně lepší tam jít asi možná na, jakoby víš co, osobně, ok? Ale i tak, zkusíme to přes tohle. Zkusíme tady Apisovi poslat messengera přímo. Já chtěl by to i nějaké, se kterými máme dobré vztahy, to by nám ještě pomohlo tady tohle. Krotor, minus dva, No ale možná, že by slyšeli na ty peníze, že jo? Zkusíme to. Apisy, tak za tři dny tam budeš. Kde se nachází Krotor, by mě zajímalo. Krotor se nachází, Garantor, to je nějaká výzka, že jo, jasný. Oni budou všichni tady, no, dokonce tam ty krásy mají válku s někým. S kým vedou válku? Wars. O můj bože, oni mají válku ze Severní říši Islandii. Oni neustále proti sobě jdou, ty vole. A já si myslím, že bychom jim mohli pomoct. Kdybychom vyhlásili v Landii zpátky v válku. Za prvé bych pomstil Rovariona a za druhé bychom pomohli víceméně té Severní říši. A oni by potom eventuálně mohli přehodnotit jejich strategii a mohli by se přidat k nám, že jo? O můj bože, jak na zavolanou, pojď mi hopa. Pojď mi hop jak na zavolanou, v Landie? Oh shit. Král Alary se toho vůbec nebojí a má momentálně největší sílu z celé Kalradie. No, tak snad to dobře dopadne. Hele, mám 35 mega, co víc se mi může stát, jo? Bylo by hodně lame, kdybych byl v zajetí a oni by mi vzali všechny peníze. To bych se úplně posral přísám. Jo. Celoživotní úspory, celou sérii šetříme a oni by mi to potom vzali, kdybych byl v zajetí, že jo. Každopádně teda... I'm happy with my current leash. Tak to je celkem na nic, že si teďka happy, no. Zkusíme poslat Krotorovi. On je prostě happy, no, tak když je happy, tak ať je happy, že jo. Musíme být v životě šťastní, to je jako důležitá věc. Co dělám? Počkej, Western Empire, tohle potřebuji. Tynops, name day, Tynops. Ah, u Remtoilu. Oh. Dobrá, no. Tak pojďme jim nějak asi pomoct. Nevím, jestli mám tady povolat Quintuse, který teďko není v armádě. Co máš za jednotky? Já jsem viděl, že jsi něco rekrutoval. Oh, Vigla rekruti. A klasičtě rekruti a nějaké heavy horsemeny. Že by nám pomohl s tímhle s tím, jako asi bychom mohli eventuálně tady něco málo udělat. Jo, pojďme vzít tady. Pojďme vzít nějaké lidi, jo, ať prostě tady ta říše ví, že nám na tomhle záleží, jo. Ale chtěl bych fakt jako bez nějakého kroje proletí. Hele, Garios. Garios se asi nepřekecáme, že jo, nevím, jestli tahle ta paní jako je líderka. Počkej, co? Počkej, ona je to? Co ty seš? My father, ok, takže ty jsi rodina s Gariosem, tak to úplně nepůjde, no. Miloš, pan Zeman tady asi, teď se nepřidá, že jo? Já je neznám, ty vole, ty, já je neznám. Takhle po jménu, že kdo je lídr klanu a kdo ne. Každopádně, tady máme dalšího. Oh shit. Charm? Oh můj bože, no pojď. Pojď, Krotorko, pojď. 82%, musíš. Děláš si prdel, 82%, kámo. Yes, baby, to je ono. A teď schválně, teďka teda jako řekne, že OK, máš pravdu, ale co za to, že? No, jasně, nebude to zdarma. Dáme ti 900 tisíc, nemám nejmenší problém. Jo, Krotor je na naší straně, boys. Krotor je na naší straně, nejsem bohužel lídr klanu, teda lídr frakce, abych mu mohl dát nějakou pevnost, mohu maximálně hlasovat, aby teda... giveaway. Did not realize the responsibility by giving back to the realm. Ne?
nebudu ji dávat zpátky říši. To si nechám, ale mě napadlo třeba, že bych mohl hlasovat, že to dostane někdo jiný, jenže on nebude mít pro mě žádnou podporu, to nemá cenu. Zbytečně budu přicházet o peníze, že jo. Každopádně je super, že to můžu dělat přes tohle, to je úplně bomba. Tak jo, ty nám se teďka teda řešit asi nebudeme, pojďme dál. Saraty, Saraty si. Tak. A ty teda, počkej. Tady Desporion. U Montosu. Desporiona zkusíme najít teda my. Jo, bylo asi fajn. O můj bože, to bylo rychle. Nože dobré, jediné co potřebujeme udělat, je prostě zkusit překecat. O můj bože. Ale to asi nevíde, ty vole, to je málo procent. Jo! Ty kokos, pojď. 100%. Pohoda. Saratis. Archon Saratis, přidáš se k nám. Za love. Yes, přidá. Tak. Krása střídaná nehru, máme dalšího týpečka v naší frakci. Nevím, jestli vlastnili nějaké pevnosti, ale pokud jo, tak by mohly být teďko zase na naší straně, že jo? OK. No koho tu máme dál? Já nestíhám vůbec jako je to? Je hledat, že? Paladios, ty jsi kde? No, tam bychom mu taky mohli poslat messengera. Můžu toho messengera posrat, jasné. Poslat reálně všem? No. Někoho, koho jsem nikdy neviděl, asi nemůžu, no. Dobře, tam to je kde? Moment. Jo, tam je. Už to vidím, to je hnedka tadyhle. A jak se jmenuje tenhle pán? Nikasor. Tak to počkej, on by to někde měl být. A? Ne? Jmenuje se tak, ne? Jo, Nikasor se jmenuje. A ne, ne. Ty jsi nebyl, myslím, že to nebyl on. To škurňa, kde ho máme? Olipos? Olipos asi nebude... Jakoby lídr klanu, že jo? To myslím, že není možné. Nikasor. Jo, to je ten Nikasor. No, toho musíme teďko najít, dámy a pánové. A? Zase další kurýr? Kurýr, messenger. OK. Tak, co říkáš o Gariosovi? O můj bože, ho fakt nemá moc lidí rádo. A, to nevyšlo, ale... Já jsem si říkal, že po třetí už by to vyjít úplně nemuselo. No a teďka by to chtělo dvojitý, no bohužel. Bohužel toto nevíde. Vincantio si mohl zbýt boha... Počkej, ještě jednou? O, můj bože, jak je to možné? Já mám v šarmu nějaký perk, který mi zajišťuje ještě jednu možnost, že? O, můj bože. 1 600 000. Hele, co bychom pro novou říši neudělali. Jo, furt mám 32 mega, jo, takže mě to absolutně netrápí tohle. Rovario Enkurt, a on je teďka v armádě, ty vole. On je v armádě, ale koukej se na to. Alary! Král Alary! Pojď sem, ty svině jedna! Oh shit. Don't attack... No. Nevypadá, že by tady Rovarion se chtěl nějakým způsobem přidávat do tohohle fajtu. Ale uvidíme, no. Že Alary bude mít asi hodně dobrých jednotek, jdeme na to, nebudeme se vůbec bát, myslím, že máme dost velkou šanci na toto vyhrát. No, tohle bude velice zajímavá bitva, protože jsem zjistil, že trošku jako nemám kavalery. Moje kavalerie momentálně... Já nechci říct, že umřela všechna, jako nějací tu jsou, ale i tak jich mám celkem málo, jak tak koukám. Nože nevadí, nevadí. Zkusíme na ně počkat, jestli oni se teda přiblíží, což by eventuálně asi mohli. Vypadá to, že asi jo. Jo, jo, jo. Vlandiane se toho nebojí, koukám, že opravdu tady nejspíš půjdou přímo do nás. Kavalerie vlevo, vezmu asi svoji a normálně asi counterataknu. Jo, oh shit, tam, jako to by mohl být problém tamto. Kavalerie, prosím, útok, já něco musím tady rychle udělat. Oh shit, tak jo, počkej, počkej. Jo, vidíte, že tam ti by mohli dělat velký problém. Pojďme hodit rychle trošku zpátky. To není dobré vůbec. Potřebujeme asi jednu linii udělat nejspíš možná. A uvidíme. To by nějak mohlo být. Oh shit. Rio, potřebujeme tě zpátky. Tak. No. Vyhrajeme to nebo ne? Je to celkem otevřené bojiště. Pro nás je to velká nevýhoda. Samozřejmě, protože jich mají daleko jako více kavalerů. Jo, samozřejmě, toto není úplně dobré pro nás.
Dokonce tady vidím nějaké batanianské jednotky, což je teda hodně zvláštní. Ale no možná, že ne, protože tam Lan je celkem řádila a mají stále to spojenectví s nimi, že jo? Ojojojojoj. Pome, Žilina, pome! Najzla. Tady jsou další. Jako tu dáme do útoku už, au. Já, what the fuck? Vole, já nesnažím nekopí. Oni by se trefí dobře jednou. Dobře, Rio, my tu umřem. Trefí se jednou dobře. A můžou vás dát úplně na jeden hit třeba. OK. Zpátky prosím. Zpátky prosím. To nedopadne dobře. Už vidím, že fakt ne. Protože mají prostě více jednotek, to je jedna věc. Možná bych mohl jít po těch jejich střelcech. Comment, au. Nice, zla. Jako náš kůň je mega rychlý, já si asi vytáhnu normálně štít na ferovku. A budu přejiždět koněm. Jak jsi mě trefil, ty kryso jedna, já mám štít před sebou doslova. Hej. Jak to funguje, ty máš štít před sebou, on tě i tak trefí. Ojojojojoj. Not good. Not fucking good, asi bych měl zdrhat. Je nás daleko méně. Retreat, boys! Stahujme to, stahujme to. Try to get away. Nemám tolik mužů, no. Tohle by chtělo nějaký zázrak momentálně udělat. A chtělo by to nějaké jiné bojiště nebo něco. Ne takhle otevřené prostranství. Pomoc, ty vole, fakt že jo. Dobré, já každopádně teďka už nebojuju. To znamená, že... To je pěkně v prdelí. Jo, takže... Takže co bych udělal, rozhodně bych zrušil tady tuhle formaci, tam je teďko k ničemu. A necháme tady jen toto. Furt tam mají asi hodně jezdců, no. Tak, pěchotu sem, kavalerie je tu a můžeme jen koukat, že jo. Co se tady stane, já se můžu mrknout ještě sem, můžu tady projít? Ne. Vidíte, vy tam jako můžete ty jednotky nějak dobře dát, jo. Bohužel tam končí mapa prostě. Co třeba tady? Jo. Halo prostě, puste mě tu. Ježišmarja, už to jde. Kavalerie útok. Tak jo. Tohle je lůz. Tohle štíplo, ale je to lůz, dámy a pánové. A co se stane teďko? Jestli mi vezmou peníze, tak jsme prdeli, ale myslím, že by mě neměli vzít. On mě úplně odignoroval! Jo, počkej, aha, já jsem kokot. Jo, tak toto nedopadlo úplně dobře, jelikož já jsem prostě kreten a já myslel, že Severní říše má válku s Vlandií. Nakonec teda oni je normálně obešli, a protože samozřejmě je to Západní říše, co má s ní válku. Je to jedno, pro mě je důležité, že jsem sehnal prostě asi tři další klany, které se k nám přidali. Oh, Krotor, oh můj bože, let's go. Máme Krotorový tady pevnost, tam bude mít radost, že jo? No, a v podstatě mi nevzali peníze, jo, takže ono to jakoby zase tak moc nevadí, jen je to prostě otravné, že zase zasraná Vlandie mě tady prostě zajme. Jo, je to mega otravné tohleto. Nic mě potom budou chtít pustit, asi za opravdu hodně peněz, takže to hnedka odmítnu a jenom počkám, než mě jednoduše pustí sami, nebo jest nějak zdrhnu. Protože tam se to potom odvíjí, tuším, od peněz, které teď momentálně máte u sebe. No a oni tam nejspíš dají třeba půlku toho, jo, a to jakoby úplně nemám zájem, že jo, jak se říká. Nemám zájem tady utratit svoje miliony jen za to, že mě pustí, jako co si myslíte, že jsem, jako jej. No, takže teďka nezbývá nic jiného než počkat. Můžem dále jakoby posílat posly dalším vazalům, protože jestli jo, bylo by to daleko, daleko lepší, no. To znamená, pojďme zkusit teďka tu Severní říši, Argoros, Manteos, minus dva vztahu, nevadí, aha, nemůžu, dobře. Dobře, vypadá to, že to mají pošefené, tenhle ten mod to opravdu umí, ty vole. Že nemůžete vysílat, jakoby posly, když jste v zajetí. To by bylo hodně broken, no, kdybyste mohli. To byste mohli vyslat posla, že jo, vaším vazalům, pojďte do Lagety mě zachránit, jsem prostě v zajetí, že? No, ale naštěstí teda... Naštěstí ne. Dobré, pojďme se hezky popovídat, dámy a pánové, jak se dneska máte, co? Já sám krásně, dneska hezké počasí, jo, tam venku, hezky spoza mříží vidím to sluníčko, hnedka mám lepší náladu, že jo? Jo, jo, je to tak, je to tak. Tak, tady je další hrát.
Krotore, ty už máš jednu pevnost, ty nemáš pevnost a ty. Líbí se mi, že opravdu dávají pevnosti těm, kteří se teďko přidali k nám. To je hodně pěkné od nich. To je hodně pěkné. Že Eregia aspoň teda myslí na tohleto. Jo, když se přidá nějaký vazal nový, tak opravdu, aby dostal nějakou državu. Není to tak, že by si tu državu nechala pro sebe, jako třeba Derter to tenkrát dělával, že jo, Heisleiden. Který doslova každou pevnost, co si obsadil, si nechal prostě pro sebe. Jo, continue, dobře. O můj bože, Rio, zdrhej. Bohužel jsme taky přišli o veškerou naši výbavu, respektive o náš inventář. Blackheart nám zůstala po Rovarionovi, to je to hlavní, že jo. Blackheart nám nesmí vzít, protože Blackheart bude ve finální epizodě víceméně uctívat Rovariona, že jo. Takže nice. O můj bože, chlapci, mi jako jeden bomby celkem s ním, ale zase jo, jako my tam totální invaze na Aseraj, když bychom se měli starat o tohle, jo, jako to je dost trapné. No dobré, tak dáme to ještě. No, vy už máte. Dáme to ještě teďka tomuhle, ať má. Už mi dochází celkem influence, ale nebojte se. Zase ji dostaneme, OK, zase ji dostaneme. Co se týče naší frakce, to jako, já nevím, jestli budeme schopni reálně tu občanskou válku nějakým způsobem zvládnout. Myslím si, že ne, upřímně, protože prostě ta síla frakce se zvyšuje, jelikož my vlastně dáváme nebo přesouváme vazaly, kteří jsou z jiných frakcí do té naší, které vlastně Regia, že jo, takže Regia dostává tu sílu zpátky tímhle způsobem. To potom bude muset asi, já nevím, buď s Regiou prostě popravit, nebo já fakt nevím, co uděláme, ale nějak to prostě uděláme, abychom hlavně měli tu říši sjednocenou. Tak jo, pojďme rovno teda poslat teda dopis tady Manteosovi a já teďka rozhodně budu chtít mít nějaké jednotky, jenže to nejsou žádné, paráda. No a jelikož mám tolik jako peněz, tak pojďme tady si rozhodně koupit. No počkej, jako chceme tady koupit ty koně, protože já nemám jednotky, že? Koně nejspíš budu potřebovat, jakmile budu mít jednotky, protože takhle bych měl postih z hordy, že jo, stáda. Amitatis, oh můj bože. Oni berou Amitatis, ty svině. Dobré, no, zkusme aspoň tohle překecat teďko. Tak, tenhle je celkem šťastný, možná, že to je nějaký jeho bratr nebo otec nebo něco. Jinak by se, že jo, nejspíš asi nechal překecat. OK, teďka každopádně budu muset teďko vsadit si na svoje vazaly, kteří se ke mně přidají. A pomůžou mi teda ubránit Amitatis, které teďka blíží tak obrovská kulervoucí armáda Vlandianu, že to ani není možné. Ne. Jsi rychlejší, nejsi? Tak to je prdelí tohle. Oh, nice, on to nabejtí. Oh, bojuj s ním. Co to je, že? Halt there. Já jsem chytl, kamo, děláš si prdel. Pičo, to není možné už fakt. Dobré, no. Miluju, jak moje frakce si hraje s nějakou Aseraj, když mi tady berou moje města. Halo! Regio, já tě sejmu, já přísahám, já jí zavraždím. Já přísahám, že jí totálně sejmu. Ale důležitá věc, furt mám svoje peníze, jo. Tohle je velice důležitá věc. Bohužel Amitatis teďko padne, protože moji vazalové jsou neschopní debílci. A Vlandy je nás tady totálně ničí kvůli toho. Líbí se mi, jak moji vazalové mají absolutně uprdele prostě to, že mi tady berou moje města Vlandiane. Radši si hrajou s Aseraj prostě, kteří už tak jsou slabí, jo, dívejte se na to, jo. Aseraj, toto, s tímhle Regia válčí místo toho, aby válčila s tady tímhle, jo. S tímhle máš válčit jedna. Dobré, klid, jo, úplně pohoda. Berou mi Zeoniku, ale Oros naštěstí teda se rozhodl přímo to bránit, jo, takže aspoň, že tak. Amitatis Oros vzal zpátky, no a co se nestalo, Regia to dala někomu jinému, že, takže já jsem Amitatis v podstatě přišel jenom prostě, jakoby to říše dostala zpět. Co je ale fajn, tak Zeonika teda zůstala mně, tu jsme tak nějak ubránili, armáda totiž Říska se vrátila zpátky, což samozřejmě podporu, OK, děkuji Regio, že konečně si přestala šikanovat Aseraj a reálně se podívala prostě pravdě do očí a viděla tam samozřejmě to, že jí totálně prostě ničí tady tuhle tu část říše Vlandie, přesně tak. Dobře, takže já teďko teda nemám skoro žádnou armádu tady u sebe, mám nějaké tady jednotky, není jich prostě moc, je to celkem na nic.
Proto mám tady tuhle armádu, kterou jsem si povolal, ale uvažuju, že ji teďko asi pustím, protože já nechci úplně teďko obléhat v Landy, fakt nám je největší jako, víš co, tužby tohle to dělat. Ale počkej, dívej se, tady je ještě Jason. S Jasonem jsem myslím ale mluvil, yeah. Že tady tenhle nebude chtít se asi přidat. Yep. You have tried already. No, tak to zkusím znova, že lol, to je všechno. Ale teda, já tu armádu mám hlavně kvůli toho, jestli náhodou v Landy opět nezautočí na nás. Tak abych to tady mohl bránit, jo, ale já tu armádu teďka i takhle disbandnu. Protože je dost možné, že oni prostě budou tady pobíhat okolo a budou tady hlídkovat a budou to tu bránit, že jo. Tak, co teďka potřebuji ale hlavně udělat, je nabrat sílu, potřebuji navrbovat další jednotky, abych prostě tu sílu tady měl, jsou to teda jenom rekruti, ano, budu prostě od píky, budu teďko prostě ty rekruty trénovat v arénách, tam by to mělo celkem pomoct, že jo. Nejlepší by bylo, kdybych se dostal zpátky ke své Umbrelle. A oh, Nortos má 11 let a čeká na můj guidance. Můj bože, Nortos si ty vole. Tak. OK. Nortos develop. OK, takže v čem teda ho podpoříme, aby se rozvíjel? V jeho síle tomu dá vigor, endurance, mu dá endurance, first for knowledge. OK, sharp mind, good eye and steady hand, interesting people. No, já už jsem mu tady jako dal nějaké ty jeho základní atributy, když měl 9 let. Co bychom ale potom mohli dát? Mohli bychom mu zvednout trošku sílu. Dále tady nějaká ta profese, ještě nějaká další. Trade by mohl mít, že bychom si hodili tradera, ale to je tež takové, on už tam má něco v kovářství, něco málo po otci, že jo. Neříkám, že bude úplně jako kovář, to ne, ale něco tam prostě od toho otce mít musí, že jo, takže ano. Ale jinak bude svůj a dáme mu trade, co by ne. Tak. A jasné, za tu dobu teda co to, tak se zlepšil si tak nějak skill v jezdectví, což je fajn. Takže teda jsme mu zvedli vigor, což je síla, trade a riding skill, hell yeah. Jo, a že Nortos už skutečně tady už roste jak z vody. Náš charakter v další sérii v Kalradii, přesně tak, to bude on. No. Každopádně už tady zase padají nějací, no a ale dívej se na to, to je z Batánie, borec, OK. Pojďme zpátky do Umbrelly, já tam totiž budu mít hodně jednotek, určitě na navrbování. Tam doplním síly. A zkusím cestou tak nějak zase povolávat ty posly, že jo, aby zkusili právě překecávat lidi. Manteose jsem myslím neskoušel, zkusíme Manteose, uvidíme. A mezi tím tady konečně jako naše říše bude dělat menší bordel přímo na téhle straně mapy. Aby samozřejmě ta Vlandie nešla sem a totálně mi třeba neoblehla Zeoniku nebo tak něco, víš co. Jo, bylo by fajn, kdyby se prostě zdržovali tady přímo, tak. OK. Bohužel, tenhle ten je spokojený s Rovarionem. Dobře no. Tak si buď spokojený, že jo, šéfe, pohoda. Akorát už mi došli lidi, jako Gifora, nevím, jestli jsem zkoušel, ale každopádně dobré. Gifora zkusíme tež. Je super, ale že to přímo jde přes ty posly, že nemusím přímo každého vazala prostě nacházet, ale normálně vyšlu posla. OK, co ten papec? Ty mě neznáš, ale nesnášíš mě, to je hlavní. Jsme neutrální, což se počítá. OK, co pak říkáš přesně? Buja. Oh, kritický úspěch, ale nezakřiknu, furt to může být ještě kritický fail. Dobré, oficiálně máme dalšího vazala na naší straně. Cokoliv chceš, 388 tisíc. Hele, s tím dokážu žít. Já už si připadám jak Mr. Beast, jo. Já už dokážu žít z 388 tisíci, které dám teďka jen tak z ruky. Tak jo. Jako, mohli byste mi už něco dát, chlapi, jakoby. Hele, Gifor. To jsme teďka tady dostali, takže pojďme mu to hodit, že jo. Zvedneme trošku vztahy, že jo, vztahy jsou důležité. Regia teda myslí na ty její nové vazaly, což je samozřejmě hlavní. A koho tu máme dál teda? Koho tu máme dál? Tady tohohle jsem ještě neviděl. Tassinor v Epikrotei, to bychom mohli zkusit. Jo, takhle to jde celkem rychle, víš co, když prostě posíláš ty posly, ale samozřejmě není vždycky zaručené to, že to jako vyjde, jo, jako není.
Jo, dost se mi stalo, že to prostě nevyšlo. Buď jsou prostě spokojení, s jejich vazalem, s jejím vládcem. A nebo mě prostě totálně nesnáší a chce mě zabít třeba. To je tež možné. Tak, tady máme taky na minus trojce, no nevadí, furt to je takové, že neutrální. On je v armádě. Paráda, jsem rád, že jsi v armádě, že se mnou můžeš mluvit normálně, no nevadí, no. Dobré, dáme jim teďko na chvilku pokoj, ale pojďme doplnit ty jednotky, doplníme síly. Mr. Faden, další vazalko, který se k nám snad přidá? Za jeden denár? Dám ti víc, ty vole, to mě nějak neuškodí, ne? Dám ti aspoň 258 725 denárů. To si můžu dovolit. Nice, dobré. Takže máme dalšího vazala teda na naší straně. No a následně teda, budeme dál se snažit tak nějak samozřejmě vyhnout se krveprolití a překecávat další a další vazaly, víceméně podplácet, aby se přidali k nám. Ale furt tady budeme mít nějaké pevnosti, které budeme muset vzít, jo? No a teďko na programu bych asi viděl jako Diatmu, kterou bych rozhodně rád vzal a nechal si ji momentálně Regia, bohužel čistě nechává ty pevnosti těm novým vazalům, že jo, což asi jako je v pohodě, s tím nám nejmenší problém. Hele, pojď sem, pojď chytni a bráško ne, no nic. Vidíš, dobré. Momentíček, ještě chvilku počkej, ty nejsi lídr, že, klanu, jseš Archon? Oh, můj bože, děláš si srandu, my ho možná překecáme. Yes, ty vole, takže Enkurion byl další, 790 tisíc. Nice, Enkurion, rovnou si můžeš předat mojí armády. To je vole, to je hustý. Jo, a je náš. Ale Diatma, jakmile bude obležena, bude moje. OK, Enkurione, tu nedostaneš. Ta nebude tvoje, chlapče. No, koukejte se na to, ještě tady přijou dvě velké armády a myslím, že tady Diatma nebude moc nic udělat takhle. Pojďme tady dát beranídlo jedno. Asi nestíháme, bohužel to nestíháme před tím katapultem. A OK, sereme na to asi. Dobré. Rovnou zautočíme na město, nebudem tam nic stavět, protože oni by postavili ten katapult a mě by to nejspíš asi bolelo. Tak jo, Diatma je teda další na řadě. A jinak armádu mám obnovenou, víceméně jsem si vzal nějaké jednotky, které jsem měl přímo v Umbrelle. Zbytek svých rekrutů jsem vylepšil v aréně. Trvalo to nějakou dobu samozřejmě, protože jakmile tam vylepšujete první várku lidí, tak je to víceméně vylepší na tier 2 a potom trvá asi 3 nebo 4 dny, než můžete je vylepšovat znova, že jo? Takže je tam nějaký cooldown přímo na tom. Za mě je to teďka dobrá feature, když jsme prostě v tom late gameu a potřebujeme prostě tady víceméně obléhat a jako dobývat svět, že jo? Dobývat Kalrady, tak potom samozřejmě ano, je to dobrá věc. Na early game je to strašně broken funkce, to trénování lidí přímo v aréně, ale tak říkám, je to v klidu jinak, jo. Prostě jsem tam byl nějakou tu dobu, vylepšil jsem je na tier 3, tuším, jo, jsou tady tihlesti infantrymeni, OK, tahle pěchota. Tím pádem pro nás by to mohlo eventuálně stačit, ale jak jsem říkal, mám tady prostě teďko ještě svoje vazaly, jo, kteří by měli prostě tak něco málo tady udělat, jo. No něco málo hodně, protože mám skoro 1000 jednotek, ale to už je vedlejší. Tak, pojďme na ně každopádně. Pojďme na ně, beranidlo není, netrápí mě to nějak. OK. Rio, pojď se sednem a půjdeme jako jedni z prvních lidí přímo na žebřík. Hlavně opatrně dej štít přece, protože jakmile ty dáš štít doleva, tak z nějakého důvodu ten štít nefunguje prostě a vždycky si tam najdou nějakou skulínku, kde vás prostě trefí. Počkej. A vedle. Dělej. Nevadí. Tady bych eventuálně mohl projít. Ale vytanu si asi meč, to možná bylo lepší. A pojď. Pojď, Rio. OK. Najzla. Kill himla. To je ono. OK. Au, dobře, chlapci. Chápu, že tohle je vaše území, jo. Teďka jsem takový narušitel. Ale nemusíte do mě šutit jako všichni, jo? Zase trošku s mírou všeho. Všeho s mírou, to je důležité. Patrně. Jo, s tou jednou ručkou nám to taky jde tady. Ty krávo, pěkně. Měry, jo? Come on, man. Zkusil okamžitě ale skovat, než
Mě tady snimou těch útišníci. O, teď jsem to pěkně vykryl, ale. Papi, baví vás to? O, možná, že vás to baví. Dobře, hele, nesoudím vás. O, krásný triple kill. Jo, háčum na ně, jak stojí na těch střechách. To jsem nevšiml. Dobré, já jdu teďka dovnitř. Tady uděláte nějaký damage. Wow. Prana Fiana, ne, to je hero. Bataniánský hrdina. OK. Sestra řádu meče, veteránka. Jau. Mhm. Žena proti ženě. Dumb bitch, fuck, oh shit. Tenhle staný simpy asi, ty vole, když jí šel takhle pomoct. Ale brzo budou mrtví oba. No, umřeli spolu. Oj. Serte na to, borci. Ježišmarja. Běžte někde jinde, nechte mě žít, prosím. Tak jo, zkusme nějaká kosu vytáhnout. Možná mohla být větší sranda. No, oni už zdrhají, ale. Ha, hezky. Zdráte už, co? Ha? No, vypadá to, že jo. Vypadá to, že jsme jim to tady vzali. Wow. Kam ty jako jdeš, šefe? Já nemůžu sejmout. Dobrá, mámo. Najzla. Jo, tohle už je naše. Prorazili jsme hradby a jdeme rovno na to nádvoří a oni dokonce zdrhají. OK, Ryo, opatrně. O můj bože, dobré, fuj. Ještě, že mi to nedalo damage, protože to bych potom nejspíš asi zahučel. No, vidíš, mám je. Otevřete vrata. Otevřete bránu, no vidíš. No je to vin tohlesto. Urychlíme to trochu, protože tady už je to jasný. O, počkej, tam to ještě pokračuje dál. A oni už vás zdrhají, že jo? A vidíš. Paráda. 45 mrtvých na mojí straně, žádný problém. Dokonce se možná i dostanu konečně do té pevnosti. O můj bože, já budu v pevnosti bojovat. To nemyslíš vážně. A hej, já vezmu tam jenom tyhle sty, co říkáte. Ufajtím to s tímhle s tím, co tu mám. Počkej, já musím vzít jako i ostatní. No, tak to je lame tohle. No dobře, no. Tak vezmu těch 19 jednotek, snad to teda udělá nějaký ten rozdíl. A jdeme. Postupujeme přímo do trůního sálu. Krása, a jdem. Jau vole, oni mě i tak sejmou prostě. I tak mi dali hit, parchanti jední. Můžu tady proskočit. Ah, škoda. Škoda, že nemůžu rozbit ty vázy, možná, že bych se přes ně dostal normálně. Možná, že ne, kdo ví. Do nich, běžte tam, běžte dál. Tlačte to, chlapi. Rovnou nahoru. Jdem najít Fionu. Aha, a teď jsme předu. Jakože vy jste obránci tady tohohle trůního sálu. To mě poser, fakt. Nevím, jestli diat mu chci, tyhle, když tady jsou takový obránci, ale ne. Já si tam dám svoje dobré obránce. Kteří reálně budou něco dělat. Kteří budou silní. Budou ochotní umřít pro svého lorda. Dobře. Au. Mám jedno HPčko, OK? Neblejmujte mě, prosím. Je pěkné tady, ale. Takže jo. Takhle dvě patra. To je pěkné. To byla bitva zase. Tak. Nepotřebuji tady doslova už nic. Jsem lovatý čávo, doslova jsem nejbohatší žena v Kalerady. Ty, já si pamatuju, že v té minulé sérii Rhea byla nejhledanější žena, no a teďka je nejbohatší, že jo. Teďka je nejbohatší i nejhledanější, jako. No jo, no, to prostě tak je, když prostě máte nějakou tu pověst, že jo, vaší. Dobré, Diatma je teda moje oficiálně, to samozřejmě cením, že jo. Ještě bychom tam mohli eventuálně trošku management nějak porobit. O, konstrukce 25, to je v klidu, ale jakmile tady hodíme nějaké prachy, tak by se to mělo nějak rozjet. A ty konstrukce se potom ještě potom samozřejmě zvednou. Tak a dáme tady nějaké další budovy. To by mělo teďko stačit. OK. Co tady máme dál? Diatma je teda naše. Je tady hrad Resos. Hrad Resos, ten bychom tež mohli vzít, ale já se obávám, že to možná bude trošku ztráta času. Že bychom eventuálně spíš mohli na Epikroteu. Jakožto na město. 294 jednotek, no. To by možná bylo lepší. Co to je tady? Vamina? Vamina 100 pro není líderka klanu. Každopádně do tu ještě, už jim to tady celkem mizí, že?
Tak, tenhle myslím nechtěl. Já už nevím, koho jsem zkoušel. Ta Sinora jsem... Oh, ta Sinora je v zajetí, no tak to je super. Nerece s Chasem ten chtít nebude. Tyjo, teď si vímte, že bychom Nerece se měli přímo v naší říši, to by bylo hodně cool. Dobré, no, tak jsem rád, že třeba úplně všichni jsou v zajetí. No dobře, no, ale ještě... Ty vole, tady už jim dochází. Docházím právě trpělivost s touhle válkou brzo, rozhodně uzavřou mír a... My samozřejmě potřebujeme vzít aspoň ještě jedno město. Tady je Faden, ale počkej, ty nejseš ale lídr klanu, či? Jalmaris? Prosím mě? Ne, tak ne, no. Nebudu už vás za vás utrácet, protože už mám strašně malou influence na to. No dobré, no. Tak, jinak vidíte, že ano, tady síla se nám zase totálně zvedla, takže občanská válka asi fakt nebude cesta, boys. To fakt asi ne. Co bude cesta potom, je asi nějak svrhnout královnu trošku na sílu, jo, ale uvidíme. Uvidíme, jak to bude ještě. Ty to sejmeš, paráda, a dostaneš se ke mně, dostaneš se ke mně. A je to mír, jak jsem čekal, že to nebudeme absolutně stíhat, tak bohužel uzavřeli mír a my teďka se budeme muset čekat na nějakou další válku. Po případě si dále hrát s Vlandii, ale jak říkám, já nechci teď proti Vlandii jít, byť mě nasrala v téhle epizodě víc než dost, ale já se chci hlavně soustředit právě na tu říši, jo. To je můj hlavní cíl, mé hlavní povstání. Belitor, ale já hledám toho, kdo má to před tím jménem, že jo. Ten, jak se jmenuje, ten Acheron, nebo co to je? Acheron. Manteos, on to tady má napsané tež, no to je jedno. No, každopádně dámy a pánové, v dnešní části to tady asi ukončíme přímo v tomhle tom místě. Děkuji vám moc za podporu, za vaši sledovanost a my tady z vám berou Vlandia, ne, no nečekaně, tak si to ubraňte, vy kreténi. Já vám to nebudu bránit. díky moc, uvidíme se příště u dalšího videa, uvidíme se u 19. epizody předposlední a následně velkolepé finále, velkolepé finále v říši, kde už potom budeme mít víceméně všechny města budou naše a všichni vazalové budou sjednoceni pod jednou říší. Teďka vidíte, že víceméně už tady opravdu zbývají víceméně tady ty tři města, nebo jo, tři města. Tři města, které bychom měli vzít, respektive se ono není úplně z říše, tak dvě města a nějaké ty pevnosti. To poslední zbývá a následně to budou vazalové, kteří se k nám budou muset přidat potom. Jakoby nebudou muset, ale bylo by to fajn, kdyby se přidali a tím pádem bude prostě čistě jedna říše, kterou my budeme tak nějak ovládat, respektive Regia, ale Regiu ještě budeme muset trošku nějak spacifikovat, uvidíme, jak to vyjde. Ještě jednou děkuju moc a u další epizody. Ahoj.